si prohrála, byl to ale moc pěkný zápas, viděla jsem to. Co si myslíš, že je příčinou tvé prohry? Tak určitě rozhodnul servis, kdy Italka vlastně servírovala první servis hodně tvrdý a já jsem druhý servis neměla moc jistý, takže hned od returnu jsem se dostala pod tlak. Mohlo to být taky tím, že míče byly vlastně těžký, pršelo dlouho, kurty byly mokrý, pomalý? Tak určitě to vyhovovalo víc než mě ty měkčí míče, vlastně já jsem tam nemohla moc ty zabít forehand, backhand a servis taky, takže určitě pro ní výhoda, no, mi to přišlo. Víceméně to nevyhovovalo tvé agresivní hry, na kterou jsi tak zvyklá? No určitě, no, hrála jsem víc pasivně, protože když jsem chtěla do toho jít na 100%, tak jsem nebyla zvyklá, že mi to takhle odletělo hodně míň než předtím. A když vypustíme vlastně to, že jsi prohrála, jak se ti tady líbí areál, centrum, lidi? Tak určitě lidi mě strašně moc podporovali a bohužel jsem prohrála, ale centrum je skvělý, myslím si, že to je bezvadný pro profesionální hráče, že tady mají všechno k dispozici. Vlastně všechno k dispozici, to jsou jakoby ty nadstandardy, že vlastně hráčky mají zdarma fitko, mokrou zónu, kde je bazén, sauna, virpulka, jsou zdarma obědy. Když to takhle srovnáš s ostatníma turnajima této kategorie? Tak určitě nejlepší turnaj ITF, co jsem kdy jela, a z VTA, vlastně teď jsem naposled byla v Bargasteinu a ani tam neměli takovýhle podmínky. To nás těší. Přejeme hodně štěstí do dalších turnajů. Děkujeme za rozhovor. Děkuju, naschle.